Ráda bych vám představila i EZO sekci mé jezdecké knihovny, jak to tak pro sebe nazývám. A to jsou knížky Lindy Kohanov, a to první Tao koně a navazující S koněm mezi světy. A jsou to knížky nikoli o jezdecké technice, ale vyloženě o duchovní stránce ježdění. Jsou o emocích, o energiích, o i lehce nadpřirozenou a o prostě věcech, které nejsou úplně standardní a nejsou ani dost dobře popsatelné. A v prvním díle, nebo respektive v knižce Tao koně, a Linda Kohanov mluví o své cestě k tomuto poznání, o tom, proč, co ji přivedlo na tuto cestu duchovní k poznání koní, a mluví o svých koních, o svém státě a podobně. A v druhém díle nebo v knižce S koněm mezi světy rozšiřuje potom vlastně to svoje vědomí a povědomí o zkušenosti s dalšími lidmi a o jejich příběhy a podobně. A proč si myslím, že je dobré si tyto knížky přečíst, i když nejsou úplně typické, je rozhodně to, že zase poskytují poněkud jiný úhel pohledu na koně a na jezdectví. A otevírají určité dveře, které nejsou možná úplně tak populární, protože jsou nevědecké, ale za nimi je spoustu zajímavých poznatků, emocí, myšlenek, které rozhodně stojí za to se s nimi seznámit. Nemusíte s nimi třeba nutně souhlasit nebo se podle toho řídit. Nicméně si myslím, že to může být velice obohacující čtení. Takovou hlavní myšlenkou, kterou bych rozhodně z obou těchto knížek vypíchla, je to, že koně velice citlivě reagují na emoce lidí, emoce svých jezdců. A nejhůře snášejí, pokud je člověk v rozporu. Vlastně pokud je navenek, se tváří a chová se jinak, než co prožívá vevnitř. A pokud je schopen se harmonizovat a tyto dvě stránky své osobnosti sladit a být skutečně autentický, tak v tu chvíli teprve koně jsou ochotni s ním spolupracovat. A to je něco, s čím pod to bych se rozhodně podepsala, s čím rozhodně souhlasím a myslím si, že je to něco, na co bychom si všichni měli dát pozor, nejen v koňském životě, ale i v našem osobním. Takže za mě tyhle dvě knížky rozhodně doporučuji při čtení. Pro někoho to možná bude trošku hůř strabitelné, ale zase čte se to poměrně dobře, takže bych se toho úplně nebála. A jak říkám, možná vám to pomůže rozšířit obzory třeba do míst, o kterých jste ani neměli tušení, že jste schopni nahlédnout. Takže určitě Lindu Kohanov doporučuji.